Dámy a pánové, v dnešním videu se společně podíváme znova na nějakou tu reakci. Dlouho tady reakce nebyly, takže budu moc rád, pokud to podpoříte lajkem. Nicméně dneska se podíváme na reakci videa, který má za půl roku asi 70 milionů zhlédnutí. A je to video související s křečkem, prosím vás. A řekl jsem si, protože taky samozřejmě jsem závislý občas na TikToku, jo, sice mě to trošku štve, že tam trávím tolik času. Nicméně teď tam kolu nějaký trend, že si každý dává křečka na profilovku a je to prostě nějaký, je to fakt divný trend. Jdem se na to podívat a jsem zvědavý. OK, wow. No tak, jak vypadá to? Ježišmarja, ale to bude docela brutální, ne? Ne, samozřejmě, já doufám, že tady ty všechny věci jsou z papíru, což tak vypadá, protože ježišmarja. OK, tak jo, to jsem fakt zvědavý, co se tady v tom videu bude dít. A jak si s tím ten křeček poradí? A máme ho tady, křeček nebo morče, já nevím, jestli tohle to, ne, to bude křeček. Máme tady našeho závodníka a pojďme, trasa, překážková dráha začíná. Tak jasně, očmuchej si to všechno, ten chudák podle mě vůbec neví, co se děje, jo. Vůbec nemůže tušit, protože podívejte se, kouká do blba. Ale pojď, tak co, dáš první překážku tady v tom bludišti. Ukáž, no dobrý, dobrý, další dal taky v pohodě. Ale chudák... Já si myslím, že on fakt jako netuší, jo, netuší, co se tady děje, tak pojď, kámo, pojď, ježiš, aby ho to neschodilo dolů, aby ho to neschodilo dolů, jasně, projde to, tak, ukažte, teď se musí dostat dolů, hádám, okej, okay. Pojď se dostat dál v tomhle zajímavém bludišti, nevím, jestli zajímavým, ale chápete, takže jasně, tady je nějaká platforma, která bude asi, hádám, jezdit. Tak co, pojede nebo nepojede? Oh, magic, no tak jasně, to je celý z papíru a zatím někdo stojí, že jo, a hýbe s tím, ale každopádně vypadá to hustě a muselo to dát nějakou práci, ale očividně se to vyplatilo, že to má 70 milionů zhlédnutí. Tak pojď, tady padací most, nebo spíš takový přelejvací most, tak pojď, kámo, dobrý, jdeme dál, chceme vidět nějakou pořádnou výzvu, každé, tady bude muset spadnout do trubky. Ježíši, na co já se to zase koukám, pane bože. Jasně, já s to mám klaustrofobii, jo. Já nevím, jestli to máte taky tak, ale když vidíte někoho ve stísněném prostoru, tak mi to vůbec nedělá dobře. Třeba tohle. Nemůžu se na to skoro ani koukat. Tak, pojďme na to. Mohl by si trošku pospíšit, jo. Mohl by si trošku pospíšit. Autor toho videa píše, že na konci ho čeká nějaká miska s dobrotama, jo, a jako asi odměna za to, že to absolvoval. Každopádně týpek podle mě absolutně netuší. Podívejte se, myslím, no, kdyby tam byla real pila, tak bohužel už za prvý to není na YouTube a za druhý by to bylo hrozný, kdyby to bylo real. Představte si, kdyby tam byla normální pila, že jo, to by vypadalo hrozně. Tak, pojďme se podívat dál, asi hádám. Kamo, musíš to přelíst, ale, no, musíš to přelíst, no, výborně, tak, dobrý, přelez to, zvládl si to. A co nás čeká tady? Poklop. Tyjo, cítím se už skoro jak v Among Us, ve zvířecí, v křečkový verzi Among Us se cítím. Tak, ukažte. Danger, nebezpečí a je, tady ty dvě pily. No, tak jako, no dobrý. To ti něco hrozí, pane bože. Dřevěný, nebo papírový pily. No, tak to je hrůza. Ježišmarja, ty dramatický záběr, no tak to je šílený. Mě by zajímalo, kdo se na tohle kouká. Koukají se na to asi lidi, protože na to třeba reagujou, jo, ale jo, tohle mají být co, jako trubky nějaký, jo, zbrček udělaný. Dobrý, zajímavý, zajímavý, chudák fakt jako... Já nevím, jestli tohle to nehraničí s nějakým týráním zvířat, ale asi ne. Jako teď přece je to z papíru všechno, jo. Neřek... Je, to je idiot, podívejte se na něj. On to chtěl vzít horem, tak ten nebyl bej. On to chtěl vzít horem, ale naštěstí našel správnou cestu. A tady co? Tady mu to napustí vodu, jo. Nějaký kuličky, ježišmar. To má být jako nějaký toxický odpad, jo, tohle, nebo co si pod tím mám představit? Typek, jak se tam zahrabal po to, ne? Dobře, hele, kámo, měl bys jít dál, protože přece jenom máš určitě hlad a tohle, ne, proč tady musí být tyhle ty klaustrofobické trubky, pane bože, tohle to možná už je týrání, protože podívejte se na to, už je mi fakt z toho úplně špatně, ok, teď tady máme radioaktivní sudy, který musí schodit, ale on to, on ten sud schodil špatně, ne, teď to dá mimo. Pane bože, on to vážně to dal mimo ten sud, no nevadí, i tak to dokázal přelíst, takže zas taková past to asi není. Ježíš, to je fakt, ježíš, podívej, ne kámo, to si měl dát do té druhé, no nevadí, jo. Pojď kámo, pojď bojuj, pojď do zdárného konce, pojď, musíš se dostat do finále. Teď tady je výtah, který funguje, překvapivě.
Tak a pojď, co nás tady čeká dál, jasně, tady padací most nějaký. Ale musíš jít furt dopředu, jo, nezastavuj, protože tady to je extrémně nebezpečný a je to hvězdička šílený. Ach jo, na co se to zase koukám, kde jsem to, v jaký části YouTube jsem to skončil, jasně, tady má udělat co, má tu přelejí s hořejškem bych hádal. Dobře, tak jo, ne kámo, tam ne, tam, no, tam ne úplně, no tam, přesně takhle to přelez, no to dobrý. Jestli tam vůbec vejde nahoru, aha, no, našel si svoji cestu, kterou to projít, tak ukažte, co bude teď. A teď tady máme, OK, a proč mám takový pocit, že to pod ním spadne, jo nespadne, z čeho to je udělaný? To je docela, asi to musí pevně držet, ale pojď kámo. Výborně, zvládnu si tady tu další překážku, teď tady máme nějaký roztrhaný papírky v tubě. A já vůbec ne, jako co to má reprezentovat, tohle strojovna, jo, nebo nějaká průmyslová místnost, asi jo. Asi hádám, že to tak je, no, dobře. Pojď kámo, prosím tě, běž dál, no tak, běž dál, tak super. A ukaž mi, co tady máš dál. Jasně, ty, ale jako musím říct, že nadizajnovaný to je pěkně, jo, samozřejmě je to taková blbost, ale zcela upřímně, nechápu, proč to má tolik zhlédnutí, možná kvůli té náhledovce, já nevím, ale rozhodně je to totální taková, je to taková blbost. No, pojď dál, no, výborně, ne, nahoru ne, kdo ti to řekne, ježiš, abys tam... Ty krásu, to je, no, já už jsem se lekl, že spadne někam níž, ale dobrý, a teď bude muset utíkat, jasně, máme tady běžecký pás, jo, já bych chtěl, tady tomu zrovna závidím, jo, domů bych chtěl určitě taky běžecký pás, protože víte co, karanténa, nemůžeme teď nikam chodit, máme dokonce zákaz dostat se jinam než z naší obce a pojď, to byla velice profi kamera a pojď, dostaneš se, to už vypadá, že možná bude cíl, jasně, tady musí do nějakého starého vozejku. A ten ho zase dostane výtahem dolů. Wow, no pojď. Tak, máte rád odběr tady tomu kanálu, takže video máte v popisku videa, ale mě by zajímalo, co bude na konci za odměnu, teda hroznou. Na takovou, bude potřeba velká odměna, ne, kámo, našel. Pane bože, ježiši, co to má být, tak tohle to. Výborně, dostala svoji mističku, sice nechápu, jak se tam, jo, tam byla díra asi, nicméně vidíte, že dostala svoji mističku s odměnou. No dámy a pánové, tohleto byla reakce na videa, který nějak tak frčí na internetu, mají hodně zhlédnutí, takže jedna část YouTube je fakt divná a mezi to asi patří tyhle videa, nicméně já si myslím, že by to mohlo být úplně všechno z dnešního videa. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně tady zanechte like, napište nějaký hezký komentář a bylo by to už úplně všechno. Mějte se krásně a čau. We'll be right back.